Nyní se již podíváme na to, co se v tomto školení naučíte. Jako první bod je, že se podíváme na test indexace konkrétní URL adresy ve vyhledávači Google pomocí operátoru inURL. Poté si zkontrolujeme, jak vypadá nakešovaná stránka v indexu Google, jak si Google uložil, a to prostřednictvím operátoru cache. Poté se podíváme na test indexace konkrétní URL ve vyhledávači Seznam.cz a to pomocí operátoru Info. Následně se podíváme do Google Search konzole, kde se podíváme na statistiku, jaké všechny stránky již máme indexované a jaké stránky indexované nemáme a z důvodu jakých příčin a jakých chyb. Kontrolu indexace všech našich stránek si zkontrolujeme také pomocí nástroje Seznam Webmaster. Následně uděláme kontrolu reálné indexace všech našich důležitých URL, které máme na našem projektu, na naší doméně. K tomu budeme potřebovat, aby jsme získali všechny URL adresy z naší sitemapy. To uděláme prostřednictvím nástroje Kulabim. Nebo si ukážeme alternativně, jak můžeme získat všechny stránky, které jsou na našem projektu indexovatelné a opět si je potom můžeme poslat do hromadné kontroly a indexace opět přes Kulabim. Z tohoto praktického reportu a analýzy nám vypadne soubor stránek, které nebudou indexované. Pravděpodobně nějaké takové stránky na tom projektu najdeme. Takže my následně budeme zjišťovat, proč ty stránky se nám nezaindexovaly a budeme si ukazovat, jakým způsobem můžeme tyto nezaindexované stránky přidat do Google a nebo alternativně hromadně je přidat do seznamu k, in, k nové indexaci. A k tomu využijeme API od Kolabimu, takže nebudeme to zadávat ručně, byť ruční zadání konkrétní stránky do indexu seznamu si také ukážeme, ale my se pokusíme to trošičku urychlit, to znamená, že pošleme k reindexaci na seznamu všechny stránky hromadně.